Ahoj všichni, vím, že spousta z vás, co na mě kouká, půjde za pár dní poprvé na střední školu. První den na střední je podle mě den, který si bude pamatovat snad každý až do konce života. Já si pamatuju, jako by to bylo včera, i když už to vlastně bude 2 roky. Příšerný, jak to utíká. Nicméně si myslím, že úplně každý má obavy z toho, jak zapůsobí na ostatní, jestli si najde nějaký kamarády, jak zapůsobí na učitele, nebo jak mu sednou učitele a celkově ta škola. Já jsem to měla úplně stejně, pokud jste viděli moje video, který jsem natáčela z prvního dne na střední, tak víte, že já jsem to prožívala jako daleko víc. Už jsme tady, já mám takový strach. Mám nervy, mám strašný nervy. Já mám hrozný strach. Že se tam se mnou nikdo nebude bavit, že si nenajdu žádný kámoše, že se na mě učitelé zasednou a zasednou si na mě všichni a že i když se budu snažit učit sebe víc, tak to se mnou bude z kopce. Už tam jdeme. Jsme tady a já mám hrozný strach. Myslím si, že to je ale naprosto přirozený a v dnešním videu jsem si vám rozhodla vlastně prozradit a pomoct, jak to aspoň trošku zvládnout. Hodně důležitým bodem je zjištění všech informací, buď to na stránkách školy, anebo třeba u nás měli rodiče takovou informační schůzku ještě v červnu před prázdninama, když se pak šlo do školy, kde se dozvěděli prostě všechny informace, v jaký jsme třídě, info o škole, o školním roce, jak to bude probíhat, v kolik máme první den přijít, to je hodně důležitý, a jestli si sebou máme něco přinést. Přijít jsme měli v 10, to se mi povedlo, to jsem přišla perfektně, ale vysvědčení z 9. třídy, co jsme si měli donést sebou, jsem už nepřinesla. A tak jako prý v pořádku, donesla jsem to další den, ale na úvod dobrý. Dalším důležitým bodem je cítit se vlastně celkově dobře, takže určitě jít spát dřív, ráno vstát pravou nohou. Jsem trošku pověrčivá, ale stala jsem pravou nohou. Určitě se ráno nasnídat, protože mě třeba osobně to i probere a nastartuje do celého dne. Pak určitě každá slečna řeší, co první den na sebe. Takový je ten klasický holčičí problém. Já jsem měla svetr, sukni, boty na takovém nižším podpatku a koženou bundu a myslím si, že to bylo vhodné a taky jsem se v tom hlavně cítila dobře, což je hodně důležitý, protože to vám taky pomůže. Do školy jsem přijela mnohem dřív, abych se ještě stačila zajistit obědy, studijní průkaz a hlavně, abych v klidu dokázala najít svoji třídu. Po 2 hodinách, který jsem poprvé strávila na střední škole, nás přeplněný informacema pustili domů a my se mohli těšit na další školní dny. Takže tímto videem bych vám taky chtěla popřát šťastný vstup do nového školního roku a mnoho úspěchů v něm. Tak se uvidíme zase příště a ahoj!